Nabídnout cenové nebo časové rozmezí může být opodstatněné, ale není to efektivní. Často pak vzniká tendence jednat spíš o pozdějším termínu a dražší variantě. Termíny a ceny má smysl řešit jednoznačně a konkrétně. Pokud tato věta není taktickým manévrem, je pro vašeho obchodního partnera signálem, že chcete s celou věcí hlavně pohnout. A kdo chce výsledek rovnou dnes, asi bude více nakloněný dělat kompromisy. Když tedy máte čas jednat, nesnažte se dohodu uspěchat. Je výhodné jako první ukázat karty a navrhnout cenu za zboží nebo služby? Názory na to se liší. Někdo je rád, že zná představu protistrany a nechodí se kolem horké kaše. Říká se ale, že výsledek jednání bývá blízký právě první navržené ceně. Záleží pak na tom, jestli prodáváte nebo kupujete. Když jako první navrhne cenu prodávající, výsledek bývá vyšší, než když první návrh znese kupující. Na začátku jednání se občas někdo vyjádří v tom smyslu, že se ho účastní zbytečně mnoho lidí a jestli nestačí třeba jen jedna opravdu zodpovědná osoba. Když u takového jednání sedíte, tohle opravdu nepotřebujete slyšet. Pokud opravdu jednáte za někoho a nemáte dostatečné rozhodovací kompetence, vezměte si třeba čas na rozmyšlenou, na poradu s partnerem či investorem. Solidní protistrana v takovém případě nebude na rychlost jednání tlačit. Uvedená věta má spoustu jadrnějších podob. Na obchodní schůzku taková vyjádření nepatří. Jednající by se nikdy neměli nechat unést emocemi a osobní rovinou. Zachovejte klid a nenechte se vyprovokovat. Některá slova už v biznisu nejdou vzít zpátky.